Máro, první zápas v dresu A týmu Slavie, jak jsi to užil? Tak já jsem se užil neskutečně, já to čekám už od mala prakticky, trénuju to od 5 let a jenom to přišlo a všechno všemu podpoření vítězství, no to super. Ty už jsi tam šel rozcvičovat v první půli, když Martin Latka se poprvé nechal ošetřovat, co ti v tu chvíli blesklo hlavou? Říkám si, poprvé jsem nevěděl, co říct, ale musel jsem se rozběhat, připravit a naštěstí jsem měl dost dlouhý čas na to se připravit, tak poločas jsem šel a nějak to dopadlo. No. Co ti říkal asistent trenéra Pavel Trávník o poločasové přestávce? Tak říkal, ať hraju v klidu, ať si pomůžu první přihrávkou jednoduchou, no, a spoluhráči mě podpořili, takže to všechno šlo super. Jak jsi zužil ten druhý poločas na hřišti? Tvůj výkon byl naprosto suverénní, dokonce jste otočili, nebo respektive jste střelili 3 rozhodující branky, tak co k tomu říct? No, tak bylo to neskutečný, no. Ta oslava gólu, všechny bylo, nemám slovo k tomu, jako. Čekal jsem na to od mala. No. A co potom děkovačka, to musel být jaký neuvěřitelný zážitek? Děkovačku jsem zažil minulý týden, ale takhle to bylo ještě lepší, když jsem dokáň zasáhl, tak to takový bonus. No. Poslední otázka, asi to byl nejkrásnější dárek narozeninám, který budeš mít za týden. To každopádně. Jardo, třetí zápas, třetí výhra, tvůj druhý zápas v základní sestavě, druhý gól, co na to říct? Tak musím říct, že jsem překvapený. Jako, i jako ty výhry, i ty góly, ani se mi o tom nezdálo takhle, že bych mohl dát 2 góly za sebou, ale jsem za to strašně rád a doufám, že to takhle bude pokračovat. Ty jsi před zápasem říkal, že by si ten svůj gól chtěl zopakovat, tak se přání vyplnilo. Vyplnilo se mi, jsem za to strašně rád. A doufám teda řeknu, že bych chtěl dát i příští zápas a třeba to vyjde taky. Není těch dárků k těm narozeninám, který jsem měl před týdnem, už až moc? Tak zatím ne, mohl bych je slavit teda každý týden takhle klidně, furt opakovat. Teď už vážně, jak by si zhodnotil zápas s Libercem? Tak myslím, že jsme zase stoupili dobře do zápasu, pak po tom gólu jsme se trošku stáhli, to jsme udělali asi chybu, protože tam jsme se nechali zatlačit, dostali jsme zbytečný gól do poločasu. Ale musím říct, že jsme do toho druhého poločasu vstoupili dobře, zůstali jsme stát při sobě a zvládli jsme to. Děkovačka byla asi opět fantastická, jak jste si ji užili. Tak byla úžasná, protože přišlo ještě víc diváků, což jsem taky říkal před zápasem, že bych za to byl rád. Takže to bylo úžasný a doufejme, že příště jich přijde ještě víc. Milane, nevím, kde začít asi tím, že tvůj 4. gol byl celkem 1000. gol Slavie v domácí, respektive v samostatné české lize, co na to říkáš? Tak jsem to upřímně nevěděl, ale. Tak každopádně mě to těší, no, jako každý gól, i tohle je takový specifický, tak jsem rád. No. Slavia na čele tabulky, Milan Škoda v čele tabulky střelců, co ty na to? No tak to je neuvěřitelný, no, co na to říct, jako já jsem rád, že se nám takhle povedl ten začátek a že jsme 3x vyhráli a že jsem dal 4 góly, no, to je zázrak, no, tak jsem rád. No. Teď vážně, jak by si zhodnotil zápas s Libercem? První poločas se asi nevyvíjel úplně podle vašich představ. Musím říct, že první poločas se nám nehrálo moc dobře. Sice jsme se dostali do vedení, ale nechali jsme si dát gól do poločasu. Tam jsme to ztratili, to vedení, ale v kabině jsme si řekli, že to prostě musíme zvládnout týmově. A to se nám prostě povedlo. Vůli jsme tam dotlačili, zranil se nám Martin Latka, ale říkám, tou týmovou práci jsme to zvládli. Kde podle tebe teda nastal zlom ve druhé půli? Tak zlom asi nastal určitě v tom, že jsme dali tu druhou branku, kdyby dal soupeř nebo to, tak by to asi bylo těžký, ale ta Jardová branka byla hrozně důležitá. Už si poděkoval Karlovi Hrubišovi za asistenci, jak bys ten gol popsal? No já ani nevěděl, že to vykoval přímo on, ale prostě jsem viděl, že to je docela dlouhý a že to asi Rainy bude prodlužovat za sebe a já jsem tam šel prostě na blind a fakt to dokonce pustil za sebe a já už jsem se tam nějak hodil kolem golmana, ani nevím jak přesně, ale byl z toho gol, takže super. Opět tradiční otázka, jak jste sužil atmosféru a závěrečnou děkovačku? Já už jsem to tady říkal, to bylo prostě úplně fantastický. Bylo i poznat, že tady bylo víc lidí než poslední zápas a ta děkovačka neskutečná, jako fakt super jsme si to užili.